Na rovný a očištěný povrch položíme iPad čelní stranou. Vedle si připravíme ochrannou folii papírem dolů a malým otvorem na stejné straně, jako je objektiv fotoaparátu iPadu. Folii otočíme a voskovaný papír opatrně, abychom se nedotkli lepidla, přehneme zhruba 5 cm od kraje. Vzápětí ho vrátíme zpátky. Folii přiložíme papírovou stranou na zadní část iPadu tak, aby v něm vyseknutý kruhový otvor přesně přiléhal na objektiv fotoaparátu. Podobně by měl na straně druhé výřez odpovídat mřížce reproduktoru. Jednou rukou pevně držíme folii a druhou ji odtáhneme od papíru podobně, jako jsme to už předtím udělali. Voskovaný papír opatrně zasuneme pod folii, kterou následně připravenou stěrkou či rolí papírových kuchyňských útěrek začneme hladit od přehnutého místa směrem ke kraji. Když folie přilne, odstraníme další část voskovaného papíru a folii opět pomalu přitlačíme k iPadu směrem od středu ke kraji. Tuto proceduru opakujeme, dokud není celá folie přilepená. Na závěr ještě vše malým tlakem vyhladíme. Případné malé vzduchové bublinky pod folií nejsou na závadu, po několika dnech by měly samy zmizet.